Takže jo, vážení, já vás vítám u druhé části, vy to zatím samozřejmě nevidíte, protože mám tady menší pauzičku, ještě něco musím dořešit a vám klidně ne. A bez háčku, jo, už to vidíte. Takhle i v pauze můžeme normálně komunikovat. Nevidím v tom žádný problém. A jak vidíte, tak streamuju, ono se tady ukazuje jakoby nejenom na Twitchi, ale na Mixeru a tak dál, i na YouTube. By to mělo běžet, že jo. Já radši uknu. OK, všechno je v naprostém pořádku. Jinak dneska dorazí nový patch, který zpestří a zpřehlední zbraně v Dauntlessu. A já už se teda přepnu na hru. Tak. Než vám o tom něco řeknu, tady si to zastavím. A včera jsem se dostal s tím borcem, co bylo na začátku ty lokomotivy, nevím jak se teďka nadává. Zachránil jsem profesora, dokonce nás zavřeli do lágru. Syn nakonec přežil, takže já jsem se mýlil. Jinak tato hra je podle skutečných událostí a pokud máte chuť velikánskou, tak můžete normálně hrát vlastně z Ubisoftu hry, které jsou na Ubisoft Plus. A snad mi to neudělá nějaký binec. A poběží to, jak bych já chtěl. Tak. Je tam celkem asi zhruba 100 her, přesně jsem to nepočítal. Takže vám o tom více neřeknu, já se teda vrhnu do hry. A na Twitchi je sestřih posledního Controls jako finálního fightění, prostě dokončení základních misí. Jsou tam ještě vedlejší, na ty se chci podívat taky. Když by se mi to nepodařilo, tak samozřejmě, že to bude jenom chillit. Budeme se chillit a budeme koukat. Je vás tady zase opětovně plno, jinak vám přeju krásný den. A taky zbytek školního dne. Toč by mělo být snad všecko. Já si to tady ještě radši zkontroluju. Jestli mi to běží. Just to previous. Jo, to by mohlo být good. Tak. OK. Nejde mi zvuk, jo? Já už jsem se like. OK, asi bych to měl zkusit na klávesnici. Element se projevil, já nevím, jak se to na klávesnici dělá. Já jsem to včera hrál místo na klávesnici, tak na svém ovladači. Dám tady na 88, 86.
A nežerte pořád Fortnite. Ať už funguješ, nebo to musím sepnout do prčic znova, já už vedu. Takže, tady se dostaneme nahoru. Od něj Valian. A pomůžeme profesorovi, opravíme tank částečně, kterým nás chtěl ten ruský papalášek, nebo co to bylo, sundat. Tak ho vem. On má baterii, jsme tady nebyli pod mě. Tak pojď, šoupni to tam. Doktorský. No nepůjde, protože máme světlo. Na Twitchi a na ostatních to nikdy neblblo, tamhle pružina, to musím mít sebrat. A na YouTube opětovně je zase trošku trhání obrazu. Toť všecko. Ještě vlastně ne. Po tomhle nás čeká, nebo vás čeká, nebo spíš mě. Tam jsem vylez nahoru. A poslat tam Valiana. Jo. OK. To udělám teďka dneska jinak. Bude Dauntless. A dneska by měl být patch, který vlastně, jak jsem říkal, tak praví přehlednost a jiné věci. Samozřejmě, že do toho nepřijde ještě asi layout, jak jsem se vám zmiňoval, tady nic není, prázdná špajska. Tak počkat. Já jsem z toho zblblej, protože jsem mluvil, jo, tady jsou dvě. Uchtorský, daj to oprav. Můžeme vyrazit. Kávička po kape. A stále. No počkej, já bych měl vlít do toho tanku. Když se tam jo, tady se vlez tam. Stále samozřejmě hledám editora. A moc krát každému děkuju za to. Já to ještě zacouvám. Můžu z toho vylít. A že někdo udělal klip na svém channelu. Na Twitchi. Což mě moc těší. A tady to nemá vlastně cenu. Musíme opravit dělo nejdřív, když se mi včera nepodařilo. Tak, doktorský nám tady profesorek bude ukazovat, jak to má vypadat. Pustka. Věřím, že trojuhelník je dolů. Takhle ne. Strašně klame, že? A nebo by tady tak pustka. Pojď. Ale já tě chci dolů. Takže ty nejdeš dolů. No Fejtro. Tak to teďka trojuhelník. Pojď. Uprav to už.
jsem nepoznal. Tak si počkáme na nápovědu. Já bych to chtěl bez nápovědy. Jako vypadá, že bude u nás tady pršet. Jaký to je rok? To ne? Ach jo, nápověda. Teda jsem to měl podobně. Takže trojuhelník nechám být. Kostku mám dobře. A na to skoro přišel. Takhle. Nebude to fungovat? By to mělo být good, ne? Jak to, že to nejde? Zkusím něco tady, no. Nemáme kanál. Říkejte mi, že to mají blbě. Video, asi to mají blbě. Které? Musím se tě zeptat, nebo co? Godnej pejsek. Je stejný, ne? Aha. Nesedí, ale. Je napověda publika, ty vole. Zkusím dát stejným směrem. Tamhle musí být malej zouby. Tak to tam. Tam je šroubu. 2. Tak. Tohle vypadá, že zapadlo. Tak pojď. To snad není pravda. Dva nahoře, tenhle rovně. Tak. Tohle zpátky. Tak. Doktorský. Se to nechce pohnout. Kde je tohle? Počkat, a tímhletím teď hnu sem. Ale nic to nedělá do prčic. Bože. To je čudný.
stranu. Záleží asi jak s tím pohnu, že jo? Už dopadni do sebe. Ty vole, to snad ne. Když skončím u tohohle, to je blbost. No, takže nejdřív první tenhle. A když ono na to svítí světlo. Počkat, že bych měl jít zatáhnout. To je prvního. První je takhle, dobře. No. A tohle má dělat tohle, a to nedělá. Do prčit, když já tam mám. Nějaký divný. To je čudné. Okej, Valiane. Tam běžíš, tady budeš. No jo, že to nevím. Kde to hlava nebere, nebo já jsem blbej? Počkat. To je první. Jsem měl včera a nefungovalo. 2, 3, 4 nejde. Tak 2, 3, 4, 5. To je asi jedno, jak je to natočené. Takhle to sedne. Děláš ze mě blbá? Tady to mám na tom třetím dobře. Všude dobře. No, dál to nejede. Tak už to čekneš. Bože. Ideář. Holub zelnou. Nemůžeš umřít, abych to začal znova. Ale tam je mezírka, já tu mezírku tam nemůžu docpat, vážení. A tady ta mezírka je taky. Takže... Tímhle bych neměl určitě hejbat z začátku.
Nebo se na to koukám jinak. Házdí to od stín, nebo ne? Tady je od stín. Tak. Tady je od stín. Takhle. A tady je od stín. A to nejede. Ještě přetočit. Bejkárna. Jak to mám vyrazit? Třetí, čtvrtá. Tohle se mi dlouho zase nestalo. Doktore, nechceš mi poradit? Tady nic není, jako s čím bych mohl pohnout. Vážně není. Ježíš, já jsem slepoň. Bože, pardon, vážení. Tak. Ale doktorovi, okej. Já se vám velice omlouvám. To si nevšiml, že tady vytáhlo na hajzlo. Tak já teďka s toho musím udělat kostu, že? Jak to bylo? Jo. To jsem si vážně nevšiml. Máme víko. Jo, doktore. Co ještě chceš? Počkej, kolik toho budu razit, jako? Není ono, ale... Můžu hodit ještě jiný plán. Ne, to není on. OK. Takže všechno mi tady není zodpovězený. Tohle blbě. Tohle by mohlo být taky blbě. Tak. Takhle. Jo. Je tak, že jsem koukal na ty kostičky. Dupi, řekni. Ne. Kolik toho chceš udělat? Jdu prkvančit, ty vole, tam se mi nedostane. Jo, tam je špičatej roh. Jaký blbě. To není ten tvar. Dobře. To je hlavní, kdo měl
měl být otočený nebo něco. Frčí. Mi něco schází. A to nejde. To taky není dobře. Úplně obráceně. No. Ještě ten trojuhelník a mělo by to good bait, ne? Jo. To mi řekne, že je to zase blbě, dětku. Seženu ženicha. Ne? Že takhle. A to vždycky ukáže stejný, že jo? No, dostat ten velký roh a dole, aby byl malej. A máš tu hvězdici, nebo co jsi to chtěl? Teďka chceš tohle? Jednoduché. Paráda, hodnej. Jenom se mu musí vynadat, ne? Boomchaga. Boomchaga. Hej, Boomchaga, přidělej to tam. On mě sahá na prdel. Tak, můžeme pokračovat. Ty vole, dědeček si sedne. To snad není pravda. Ty vole, já ne, kam ono to jede? Aha. Yes. Plně to. Tak. Aura, jdem to vrátit tím zpátky. Nice, baby. Ho! Já to můžu ovládat. Taháme za provázky. Fire! Žádnou nevidíme. Měl jí pole. Je! Zahrabalo. Oh! A převálcuju. Hell. Tak hell. Nebáď. Kde jsi ještě? Dávat většího majitla.
Tak, na co vystřelím první? Ale ty vole, jedna rána a jsem down, jo? Kanóny. Tam, Parapapa. Určitě neznáte, to je tančící cipule. No. Ne! To dělo není vidět, tak jak se na něj mám trefit? Jak se na něj mám trefit? Tohle teďka ještě brňavku do nohy. A s jedním šlepákem mi to asi nepomůže. There's Major. There's Major. Krtkujem, vážení. Je jediná šance střílet kanónu. Tohle je jako obojživelné vozidlo? Uvidíme. Lak, trochu ty vody, okej. Was given a hero's welcome by the French forces. Emile wrote to Anna to let her know that her father was free and out of harm's way. Freddy and Emile's reunion, however, Emily kozačka. short-lived. Čoufliv. May 14th, 1916. Freddy was sent to the Somme, Jo, Freddy while se Emile's jmenuje. regiment was Freddy. quartered near a small village at the top of a hill. The village was called Vauquois. Freddy to je. This is where Freddy the si jde conflict pro tebe. holed up in their trenches. The two camps dug tunnels and galleries. The To underground nejsou war Japonci, ne? Iwo Jima. Já nechci horničit vůbec, ani náhodou, nejsem horník. Moje maminka mi říkala, že mám jíst hodně čokolády. A že mám dělat potom cukráře. Víš to, co tam říká?
Jako bylo na tamtoho, že oni se tam mezi sebou baví. Já tady. 14. máje, května. Neukazuj mi tam. Prstem. Tak. Pomocte. To je pech, tohleto. Ne, nahoru ne. Kat? To nepůjde. Já mu musím dát flašku. Haha, vytáhne kvůli plechouce, dobrý. Kurňa! A kurde. Jemně. Hodnej. Sepiak. Ano. Do jaký doby? Já tamhle. Je mi to... Ups. Co je tady? Tady jsem šel. Nic není. Ty chrápeš v pracovní době? O bože. Jo, nemůže. Demagoři! Co jí děláš, frajere? Ne, bečkem. Tak. A vylíz tam jako jak králík. Je zadělaný. Jak mi to zapálíš? Kde jsi, pse? No jo, já vím, že potřebuješ nic není. Já bych to potřeboval zapálit. No, tak tam musí být cesta jinde. Počkej, tam jsem nešel, já jsem koukal do chatu. Tvoje čade. On tam hnedka chcípne. Rozumnej. No. Už mám psa poslat nahoru. Počkat! Jsi tam hrabal? Proč hrabat znova?
Čou kost nebo něco. Já nejsem doktor. On je doktor. Kašel za každé přízně. Tam nic vlastně není. A proč nehrabeš? Ahoj, kámo. Je totiž je plyn. Metan. Kde seš, čokliku? Jsem tu plechovku, už vím. Tak, teďka by se měl ukázat až nahoře, že jo? Ne. Prčic, jak mám sebrat tu pixelu? Já půjdu úplně ven. No. Jo. Tak. Teď už by to mělo fungovat. Mě by zajímalo, kdo ty díry tady pro toho psa vytvořil a proč. A to si to snad trpaslíci, ne? Tak, TNTčko máme tady. Tak to asi účinný moc nebude. Počkej, nebyla tam někde lopata? Tam jebnu lopatu. Ještě, že tady není dostupná nápověda. No, přineseš mi lopatu? Nebo je to jenom jen tak? Ottori! Jsem potřeboval, abych tam viděl jenom. Prostě. Vaši uhněte. Jdeš dolů, tam jim nejvíc pomůžeš. Ale já bych to potřeboval do prčic zapálit. No, tam mě nepustí. Ach jo. Nevidím na to. Tam vleze, tak jo. Tam taky nemůžeš. Ne, nemůže tam. Dobrá. A půjde ta lopata. Nejde. To něco tady.
chci odsaď pohnout. Tady zmůžu, jako když nic nemůžu. Jo, aha, tamhle. Počkat, nemůže ten pes sebrat tu helmu. A co je mi Bčko, no zalezeš jinam. Ano, vem dynamit místo dynamitu, super. Co to od něj musím vzít? Bych zjistil, co tady. Další dynamit. Tam fouká vítr. Kdy ses tam dostal? Určitě, abych do toho něco strčil. No tady už nic není. A na žebřík nemůžu, ten vozík je nahoře. Tak co? Ale to nejde. Že nesmí to dělej. Nemázet dynamitem, který nemůžu zapálit. Ují. O bože, proč? Co to bylo za novinky? Jo. My si tady vlastně dřív svítili těma, že jo, petrolejkama nebo něčím takovým. Holube. Tak. Tam už nepůjde. Dobře, já vezmu dynamit, půjdu úplně nahoru a sjedu to od začátku. Lepšího mě nic nenapadá. Protože tu nic není, jako. Tenhle chce, jak se tomu říká, roznětku nebo něco takového. Detonátor. Tobě už nepomůžu. Jsi žafe. Ale... Hey! What? To je zase nějaká bajkárna, kterou já nemůžu vyřešit. Aspoň prozatím ne. Pomož horníkům, ale jak? What? What? O bože. What? Jsou to psat tady. To můžu poslat až nahoře. Kam vlez?
Tohle ochu nikdy nevyházíš, to ti garantuju. What? Oběd. 500 min, ty vole, v tom dole bylo naházeno, jo. Ten nehorázný bordel. What? Mě tam nepustí, ale zkusit to můžu. Třev to víno! What? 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 Hey, Patsy. To tam není jak... Tvoje, co je ti? Já nemůžu zpívat ti. Není jak dostat se. What? Hey, yes. Ishi. Yeah, hurry. Hey, yes, Ishi. Okay. No, vím. To je nic. Proč? Může sebrat dynamit, to je sice hezky. Zjít ho nahoru, to je taky pěkný. A dál. What? Hurry. Ole. What? No, já se s tím nepomůžu prostě. What? Ah. Yeah. Co dál? Hey, yes. Baba. Počkat. Já se tam můžu dostat. No, on je za mnou. Mě to nikam nevede. Takže by ten pes se proplížil tím plynem. What? Nic fakt není. Hey, what? Běž nahoru. What? Tak a teďka bude až nahoře. Ne. Yes. Milý pane Karle. Jo, Karel umřel. Viktor a to je Viktor. Jak jsem to říkal, máj 14? August 10. 22. 25. 28. máje. Ještě
Veterán mod, to je co do prčic? Že tam nic nebude? Tak, co je? Jo, já jsem vůl, já tady běhám jak vůl. Super. Myslel, že to je nahoře zadělaný, jo? To by mě podělalo. Běž nahoru. Počkat, tady můžem pomoct, možná. Jo. Hodnej se pijak, hodnej se pijak. Tak to nic. To už jsem mohl být zase o kus dál, dej mi to. A běž ještě pro jeden. Tak, já to tady pročepuju. Ty vole! O ne! Já tam naběhnu. Dobrá, ale už tady musím. Já zase nemám TNTčko. Tak pojď. Jo. Dobrý jako na co? Tady TNT je. Nahoru nemůže. A tam musím bzinknout o to. A tam to nejde. Dobrý. Ale já už vím, jak se tam dostane ten pes nejspíš. Jo. Hodnej pes. Jo, tam se netrefím, než to bouchne. Já jsem vůl. Možná, že se to rozpálí. Ne?
Alebo... What? Jo, radši pejsku tam zůstaň. Tak. Merci. No jo no. Čas není vidět a přitom to máte před očima. Takže zdržení, vážení. What? Baba. Allez. Tak, odpálíme dědulu. Jak se mohl přežít? Pomoc, tady mluví německy. OK. Konzerva. Dobrý, bezpečný. No tak proč o co se snažil? Počkat. Jsi tam pěkně zašprajc? A jo. To tě tady pověsil za pinďoura. Ale já tě nemůžu odstřihnout. Trhej! Díky, zachránil jsi mi koule! Já do smrti budu tvým věčným poskokem. Tudy už to nejde, musíme tam tudy. Bum bum. Njop. Všechno práci odřeme my. Chtěl vzít, vem si kanárka. Jo, běžte dopředu, já vás převezu. Tak měj se a zůstaň tady. WTF? Já tam spadnu. Aha, nespadnu. Ale pinďoure, pojď. A už jsem myslel, že ho bude líbat. A takhle vznikly, přátelé, společné státy. České, americké a tak. OK, tak půjdeš. Adiant. Do prčic! Tady, já to vyřídím. Díky. Prosím. Pane generále! Poslušně hlásím, že ten horník umřel, ale nebyl tam sám, měl tam jenom kanára.
Rozumím. Tak jo, teďka budu moc sem. 14. máje 1916. Dvoje už. Joho. What? Hej, tati. Skoč tam. Dělej. Tak, teďka bych řekl, že to pojede s tím alkoholem. Hold! Ne. No, to nevím teda. Je to všude zabitý a oni to mají nahoře. Hey, what? Je pes. Hej, baba. Tak já se k ním dostanu. A? Jinečko. Bílé. Mince nebo co? To nebude mince. To nebude mince. Krucaj. Už to nejde. Já bych zase něco nepřehlíd. What? Hej. To přeskočíš, seš čokolo. Nebo půjdeš na párek. Do Šticej. Já už vím. Come on. Takže. Aha. Družky, co chcete? Jo, tady koleje už končí. What? Hej. Pojď, Jo. Hej, jeď. Brdal. Brdale. Hey, what? Ichi. What? What? No. Ale dělej, come on. What? What? Mě zajímalo, jak se sem dostaneš. Hey, what? To taky nejde. Že já musím běžet zase zpátky, no prohrab se. What? What? Neplať si to. Výbušně. Jsou dva oddíly, jedny jsou naši. Fakt, jo. No, tam máme jít, OK. Já se tady vyžeru. Rozbít, cože? V té době tohle snad nebylo, ne? Halogenový světlo? Děláte si ze mě prdel. Jo, já bych zapomněl. Jo, už jdu tlačit. Žrádlo na celý měsíc, pánové. Premianti. To nejede, zarezli. Pekelná díra. No. Merci, Gefred.
Ty kráso, to bude třaskání. No tam je náš kámoš! No! Kamarád umřel. French officers were proud of the heavy losses inflicted on the enemy. A my jsme se radovali a hodovali. Koukal jsem na ně. Jak chlasta, jak hovada, pálej kříže. Emil and Freddy were, A můj however, přítel happy to a have moje saved Anna's father rodina, from všecko Baron najednou von jsme se Dorf's setkali. clutches. His scientific research Přečetli jsme si 4 lístek na dobrou noc a šli jsme spát, protože po televizních novinách nikdy nic není. between. They wanted to savor this moment. But Anna had frightening news. Karl zemřel. Carl had been killed while trying to escape the POW. Karl byl zabit. Upon hearing of his death, Emil became sickened with grief. Takže my jsme prožívali za Karla. Poslední vzpomínky. 5 dní. Nevím, co je tohle. Po camp. To bude asi lágr. Tak běž. Utíkej, jak kamzik. Dobrý, až se ukryjem. Oni nás nenajdou. Doufám. Jsou uvnitř? A bože. Já je fuč. Dobrý. Schovka zabrala! Rada! Neboj se mě, že ne? Teď si mě hledaj. Ty vole, aha. Jako já si nestěžuju na tuhle hru vůbec. Ale to je zarezlý. Come on! Fuj, to bylo fous. Ten dezertér a běženec. Adiente! Ježiš, já to nestihnu! Já to nestihnu. Teď se nemám kde schovat, do prčic. Tak na strom. Na strom čumě nebudou, že? Evo, záviděla bys mě, mám tady zlatý jablka. Já nevidím zas dolů, do prčic. Nebudeš koukat nahoru, že ne? Jak tě mohl odčůrat? Was? Hä? Hä? Was? Co? Was is das? Jo, tady čekujou oba, ty vole. Dobře, no, tak ještě nahoru. Was? Hä? Já jsem asi v pasci.
Teď nezdrhnou. Nebo mě neuviděj. Uviděj mě. Já se nechám chytit. Já to jinak nevidím. Prostě to jinak nevidím. To tady otevřít a zalist tam. Ale. Teďka z toho nemůžu chytit. Nemám nůžky, že ne? No, nemám, já jsem v prdeli. Já běžím na obrácenou stranu, naproti. To zas nedám. Jelej. To se nedá tohle. Banány, vole. V čokoládě. No, oni se tady postavěj. No. Se to prošli. Já musím pak praštit do hlavy. Nějak to udělat. Alebo. To nejde, tam se nemám kde schovat. Pojďte, hoši. To si děláš srandu, ten druhý nejde. Jak přišel jenom jede. Tohle rozhodně nevytočím nahoru. I když se snažím. No to nejde. Vidíme ho. Ne, to nepůjde takhle. A co tady mám dělat? No? Was? Mám být jenom potichu. Ne? Lebo... Můžu skočit za ně? Ne. Tak, plesnivci, vypadněte. Jaké jablka. Mě nenapadlo. OK, vinný jablka. Tak, teďka už můžu ze stromu, to je jasné. A můžu se vrátit zpátky a oni na to budou zajírat, protože nikdy zlatý jablka od Evy neviděli. Víte, když je měla tam, kde je nemá mít. Dopis. Tady ještě bude nic. To půjde nahoru, podle mě. Dobrý, ten druhý tady už nebude. Jo, není tady. Tak, utěk. No, ty byli od Číňanů. Já chtěl vzít flašku. Dobře, tak já slezu dolů, počkám až proleze. Tin.
Jo. Nechodí oba. Tak hold spodem. Jo, a co s tou... jasně, já se tam musím vrátit. Být rychlejší než oni. Jdeš až sem? Tak a fofr. Hoj, hop. Co to bylo? Do prdělky na fialky, zdrhej, vole! Ach jo. Tak repec, jo. A poprvé to nejde, že ne? Ne. Budu muset plácnout do hlavy, ale to se mi nepodaří. Kurňa, jsem to prošvih. Ale jsou dobře vycvičení. Od kočovních těch cikánů. Jo, pouťáci, co byste chtěli, že? Když se nikdy neschovám, to hodně musím zdrhat. To je strašák. To je dobrý. Kukuričné pole, vole. Jak mám jít dál? No. Vy máte šel na holky. Minulý týden jsem se snažil dopsat, jestli bude nový díl. Uh-oh. To je blbý. Pojď. Zkoumáte, jestli tady máme ovčáka? Abych řekl, že ne. Uh-oh. To tady mě trefí. A teď co? Ach jo, proč mě teďka musí svidět oko? Jo, ještě není Silvestr. Jasně. Strašák? Ne? Wow. Pojď. A jako bez problémů, teďka už ne. Golden.
Amigo, Shugale, Chepito. No, no, no. Už mě zase honí, Není to mocná, už mě zase honí. Kurňa, to seš zač? Wilfrede. Carlo, aha, takhle to bylo, vážení a milí. Takže on vyměnil psí známku. On vyměnil psí známku, že se dostal do stodoly tam, kde ležel ten Wilfred a teďka a jeho rodiče i otec si myslí, že je mrtev. Že ho zabili při tom útěku. To je dobrý. The bloody battle of the Somme still raged on. 206,000 British soldiers would lose their lives there. Freddy was commissioned to drive the newest weapon of war, a major progress in a conflict that was děláme progres, vážení. Dělám progres. Baron von Dorf was also Jo, ty nikdy nezdechneš, ne? to shine in front of his superiors. Si pořídil nový tank ve slevě za 50%. Samozřejmě koupil v České republice, teda někde v Uzbeku nebo někde tam. A zgarantovali mu, že je tento tank nezničitelný. Tak pojďte se, vážení, na to podívat. Pojďte, já mu ukážu, jak to bude vypadat. Pokud se k tomu tanku zase dostaneme, že jo? Hurá! Jo, tady jsou fakta. Takže britští vojáci samozřejmě bojovali proti Němcům. Kde je ten tank? Tak chci vidět to nové. Do prčic, proč se mi to nedaří? No tak já vám to neukážu s tím tankem, jo. A nevadí. Nevadí. Tenhle ten bojový tank samozřejmě znáte z Battlefield 1. A tam byl párkrát, mohli jste se v něm i myslím projet. A kanony má po boku. Z obou stran, jestli se nepletu. Byl první pancéřovaný tank s takovýmhle kanónem, co si... Samozřejmě byli šermeni a to později, co bylo blabla. Tak uráz do boja. Toto nemůžete přijet s tím tankem? Aha, já už... A? Tam hodím, ty vole, koule svoje. Já to nechce ukázat, no. Jednotko kupředu. Ne, já do tanku. Čel.
Budu rodit! Tak, pojďte. Je náš most, tady se bojovalo taky. Kdybyste náhodou nevěděli, najděte si ho na Google. Stále se přes něj jezdí, ale tam je hospoda, no. What? Máme po tanku, to je škody. Musíš jednou přebíjet, ne? Je, tak na to se podívám. Aha. To znamená, ok. Zapal to. Ty vole, to no mě zabije, já musím do toho podzemí teda. Měl stihnout šňůru, že jo? No. No, to je... Oh. Pojď. Perky a kladivo. Smrdí ti na divo. Půjdeš k zemi jako každý druhý. Perky a kladivo. Superstar je nádivo. A já vám posílám jednu mňamku. Tak. Hej, ukradli mi tank, ziganě! Co děláš, ty vole? Do železa jsme s tebou chtěli jet! Ne, samozřejmě, že tady Romové jsou se mnou, jo? Romská komunita je suprová, protože dokáže řídit i takovéto ty tanky z první světové. Vážení, teďka mi to připomnělo jednu starou hru z Atari. Stojíte na kopci a na každém kopci je střelná věž. Později teda jakože měli jste asi tři střelné věže, dalo se tam i vylepšovat nebo něco takového, ale později bylo, že jste dojeli tankem na vrchol a stříleli jste jeden na druhýho. Jako počítač proti vám, dřívější počítač vlastně v té hře. A já jsem střílel vlastně na ten počítač. No, pak to byly tanks, ale to už nevím, jak se to přesně jmenuje, to dělalo
a to jste tam jezdili jste tam s jedním tankem. Dokonce už jste měli shieldy, měli jste nějakou speciální munici a tak dál. A ničili jste ostatní tanky. Toť asi všechno ke starým hrám. Angreš. Angreš dostane. Tak. Já nebyl připravený. Tak, baby. Druhá do tvýho života. Šrek to After too many Zlatý zuby missteps, po dědečkovi too jsem many konečně battles získal lost, zpátky. Baron Byl von jsem Dorf vděčen, was demoted. že jsem far byl from the degranován, já front jsem se zasek. For him, a fate worse than death. Naše čest se vrátila tam, kam patřila. A dědovi zuby do poličky. January 18th, 1917. Emile, still bedridden, beseeched Anna to travel to Saint-Mihiel to find his daughter and share the sad news of Karl's death. Anna set off immediately. Mně tady všichni myslí, že Karl je mrtvej a on jde vlastně na stejné místo jako Anna. A Francie. Tak jo. Na pokraji smrti. Pošťáci jedou! OK. Půlka mi nejde. No, jeho diáři. Jsou poznámky. Tak. Karlův táta. Karlova máma. Karlovy děti. Karlovy vary. Syn! Daj ty čokle! Tak já ti mám pomoct. Jo. Francouzi, co si vzpomínám, nevím, jestli vám to řeknu jako přesně, tak v zimě toho roku, já jsem o to viděl nějaký film, ale to už je strašně moc dlouho, a putovali vlastně, já už teďka nevím, tady to máte western, no prostě na jih, na sever, a strašně moc dlouho šli, už neměli skoro zásoby, že jo. Já už si toho moc nepamatuju, válka je špatná a radši na ní nemyslet. Nebo moc holčice. Nemáme čím. Takhle jí pomůžeme, že nakrmíme vlky. 1917. Okay. No já musím nejdřív něco sehnat, abych jim mohl dát jakože do držky. Matně si vzpomínám, že tyhle zimní časy. Matně si vzpomínám, že zalejzám asi. Ože napadíde, došli jsme jí. Kde je moje děvča? Liza! Smetánku jsem ti chtěla dát. A já co tady budu robit? Co to budu robit? Teďka když vylezu, tak mě najdou, ne? Jo. Jejbrem. TF. Jo, tady je dřevo. Okay. Ach jo. To nepomáhá moc. Zabiju. Ne! Já ji zkusím pomoct tím klackem, je odehnat, jako tím polinkem.
No, si mě nevšimaj. Když ji zachráním, tak to bude good. What? Jo, oni odejdou. To je doják, ty vole. 30 dní a 150 000 prasknutí později. Zkrát vám děkuji. Nahoru, rychle. Hledáme uprchlíka. Nikoho jsem neviděla. Ježiš, na komín. Neviděl jste ho? Tam se převlíknu. Určitě. Yeah. Já jsem... Já tu domů, ne? Co děláš? Za svojí ženou a dětmi. No vidíš, že jsem byla paní? Dobrem. Byl nevědět. Počkáte, já to se zkusím vrátit zpátky. Což by mělo jít, ne? Vlastně to nejde. Jo, jak ono se ruský Santa se neříká. Mikoláš? To ne, asi. Co jim bejhnem? Když odjeli, tak bych mohl jít za ní, ne? Doufám, že tady nebudou. Ne, už tu smrdí. Koňáre. Tady jsem vyměnil za sebe ty hadry a vzal jsem si Mikoláše. Počkat, tady to nevalí. Jedna hodina. Starving. Carl realized he'd never reach Samiel. Jo, co to tady skáče? Zimní tygr? Destiny still had one more surprise in store. Teď naživo a ty kozy, kdyby byly skutečný, jak se They were pomozlíme. only about 20 miles from Samiel when their hopes were again dashed. Mlíkárny jsou důležitý, vážení. Bez mlíka není života. Defekt. Někdo to píchnul a pěkně blbě, za 9 měsíců budeme čekat další nové kolo porodit. Já si dám malou pauzičku, stejně tu nikdo není. Zduř Pepečkovi, to je na YouTube. Minutku si dám pauzu. Tak jo, zhruba minuta. Jen věrný zůstanou. Tak, tady musím něco sebrat. Můžeš napsat jako člověk? Jako tu zkrátku pochopím, ale to předtím nechápu, takže na to reagovat příště už nebudu. Se nezlob. Jo, nemáš uniformu? Seš tu v pyžamu jako Santa Claus? A bobříček? Tady mě taky nepustěj, oficíři, ne? Se můžou jenom vojáci. Nice. Vrt.
Expo. Takže už je BT5. Cože? Pepe, ty jsi probudil teďka? Vidíš, že by tam něco takového bylo napsané? Jo, vraťte se, tady není cesta. OK. Jo. Se bere tenhle mundur. Salami. Salami přijel k nám. Pepe, co je v názvu, prosím tě? Nic proti, ale co je v názvu? Jo, takhle, no tak to jo, tak to by se směl najíst, napít, lehnout si, vzít si brýle proti proti únavě. Aby na tebe nešlo modrý světlo. Ježíš, oni mě nesmí vidět. Já musím zaměstnat toho. Francouzská policie. A vy máte školu jako takhle, jo? Ty se připravuješ na zkoušky? Já mám okuláre. A tak to bych chtělo je občas sundat, že trochu a propáchnout si nebo prokápnout oči. Já jsem to teďka prošvih zase. Tak naposled. Pojďme. Jo, známe, víme. Dobrý. A tady nemůžu nic přikazovat, tam prostě musím proběhnout. Do prčic! Tady jsem 7. ročník, to už mají skoro za sebou, to bude za pár. Okay. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 4 sekundy mám na to, abych vylez po žebříku. Kurňa, tam můžu být schovaný. Škola je super, akorát musíš ji pochopit správně. Hned bych se tam vrátil. Zase! Já chvíli nebudu mluvit, nebo tady budu jenom takhle stakovat tohle. A potřebuji udělat progres a dostreamovat to dneska. Tak. A otočí zpět, tak půjdem. Pán strážník! Pojď. Pes nevadí. A to seš jako, že máte krátkej teďka, co je dneska středa, ne? Tak se otoč a já lezu. Ty vole! Dobrý, známe už. Už známe. Upičáci, uličníci. Mohli jsme jít na silnici. Pojď dělej, zaběhni tam. Tohle, jak já mám zjistit? Jo, jasně. Už vím. Tak, pojď. Žádnej žebřík. Kradni salám. Nice. Tak, už se tady můžu volně pohybovat. Dneska je čtvrtek. To už? Ty krás, to je hustý. Tak co je tady dobrého? Snažení tady. Gramofon. Ale já bych tě majznul do hlavy. Ne? Li. Jo, teďka si přitáhnu tu uniformu a budu moct pokračovat dál.
Komu dám tu flašku, nebo ji budu potřebovat? Počkat. Tak jinak. Takže mi to sluší. Tak, teďka ani nepípnou, hoši. Aj. Tak jednou mi tam tu uniformu a tam tu uniformu. Jo. To je hustý, to se mi líbí toto. Vykráslo Express, Alza doručuje. Počkat. Ne, Master obchod doručuje ještě rychleji. Já vždycky doručím všechno. Pokud možno. Tak co tu máme? To je brambor. Pošimrám tě na penděrovi. A tamhle nahoru. O. Nemáš víno, sem se nedostaneš. Oni, že jsem s vínem nepustěj, to je problém, počkat. Tady se můžu převlíknout, ale nemám do čeho. No, oni mě sem nepustí, že jo. Co prodávám? To je potřeba. Na památku hlavně. Počkat. Nazdar, bédíku. Čaué. Tak já teďka potřebuji vyřešit to víno do prčic. Jak ho se propašuju? Dám ho psovi. Já jsem trouba. Dám ho psovi. Oni mě teďka vykážou. To bude dobrý. Se nechám vykázat. Už Vánoce byly tento rok a budou ještě dnes. Okay. Arťon? Ale zase musím nahoru. Tak toč. Objednal si někdo nové šaty? A bohužel to nejsou nové šaty. Díky moc. To je totiž můj nejnovější outfit merch. A pokud si to objednáte do 5 vteřin, budete mít ještě další kalhotky k tomu zdarma na klíč. Bohužel tam bude nápis "Ztratila jsem klíč v drahoušku" nebo tak nějak. Záleží podle vás, co si vyberete. OK, teďka jdeme si brát to víno. Dáme ho tady svému pejskovi. Pejskuna. Tak. Počkat, hoši mě tam teďka zase nepustil. Ježišmarja. Ano, máme slevový kupon. To máme na své merči také. Batganov slevový kupon budete mít výhradně místo etikety. Vysačky, co bývají na tričkách, tak tam budete mít slevový kupon, bat, gun. Nebo jak, jestli si to tam přeškrtnete a poupravíte vážení, tak budete mít i bat, gin, 12. Už máte 50% slivu. Ale nesmíte promarnit tuto akci a přijít na další outfit. Ale co to je za sračku? Tohle se já neprodával ani nepropagoval. Tak. Tak vážení, chci vás upozornit tímto, že... Dáme víno? No je, ty můj chvalko. On máš víno? Jo, mám valbo. Ty jsi alesníka? Vem to tam. Šlohni mu to. Ať se opije. Pozor ty.
A někde rozbit hubu. On se jde převlít. Bez uniformy bude dozorci. Co já tady můžu ještě dělat? Oui? Ubabu? Jo, takhle, já se teďka bych měl možná eventuálně dostat někam dál. Jo, já jsem jejich velitel, ok. Postříkaný ketchupem, to byl rajský protlak, co pije místo krve. Zajímalo by mě, co můžu dělat teďka. Salut! Všichni ptáky k nozi! Všichni ptáky k nozi! Vezmem si kule. Dobře, merch končí za 14 dnů. Speciální nabídka je vyhrazena. Jen pro nejlepší čába. Ukradli mi spodní prádlo, vyprchati! Počkej, Charlie Chaplin je bude pronásledovat, teďka bude sranda. Já to zesílím. Vozil bro. Chtěl přitom taky srod. Ty kráso, ty vole, Armageddon! Nož mě hodí, kurdes! Wow. Dej mu tam trochu, ty vole, ať nás nechá plujet. Uspíchat za svůj babčo. Bro, what? Písel! Odejde! Kurdes! Kolikrát ti mám opakovat, že tě mám rád. Cesty, nebo borci. Tikanská delegace dojíždí do Prahy, máme skluz. Oh shit. Toto železo nebylo kvalitně vyrobeno v romské komunitě. A z Prahy do Brna, jednako Brna, z Prahy do Brna. Zásah a zase zásah, jak je to možné, Alberte, koč. Vaříme gulášek. Já musím chvíli přestat, nepotřebuji tátor. Fuck you! Ach jo, to byly retardéry, nebo jak oni tomu říkají. Jaj! Co vám to tady dávají, cizince? Arťon? Jasně vedle. Co? Kur! Moci kurně projedou. What the fuck? Pojď. Popelnica. Za ulica, otevři to Miko. Chlapej, dobrý gulaš. Rohli k tomu. Chleba, salám. Padej pryč, nech nás být. My jedeme na veletrh do Prahy. Tohle to je dlouhý, vážení. Čo? No, kdy to mrcha prchovat cipuje? Mám si plánu. Fuck you! Holy shit, boom! Tak jo, ještě tohle kousek. Já nevím, jestli mě někdo nevolá. Ne, nevolá, dobrý. Bitch!
You was through this winner, bitches, blokker. Dance. Oh. Vyleštění lapu nestačilo. Stáhni to dozadu. Já to neznám, já jsem to nehrál. Do prčíc. Tohle není dekrelicikán u té romské komunity. Ty hajsle! Kdybyste náhodou nevěděli, tak tady jsou ty WC, no ale ty... Do Prahy a do Brna, já cesta dlouhá jest. Čekaj, nemůžu. Ale moment. Ještě jednu ránu a jsem šit. Jdeme do finále. No jak, svým hlasem, ne? Co stalo? Au. Neboj, vedle právě. Chci. To nebouchneš? Vidíš to, měli jsme lepší šance, vyzývá na to, že jsme dělali po 10%, ale ty moje spuchlé dělové bodky zasloužili vítězství a dojeli jsme, kam jsme potřebovali, ale nestihli jsme to, vážení, nestihli. Bohužel, Gamescom skončil. Pojď, je to všecko. Wooden crosser. Dřevěný kříž. San Michel. Euphoria was short-lived, intercepted by German troops who still held San Miel. Carl and Anna were led to the officers' quarters for interrogation. Carl was sent back to fight for the Germans, while Anna was sent to the infirmary to care for soldiers. On April 8th, the French forces launched an assault on San Miel, an opportunity that Carl would not let slip by. Jsem zvědavý na další stream. Až začnu streamovat, až přijdou kidi, nic proti kidem na YouTube. Doufám, že dorazíte a aspoň pochopíte, jaký dřív bývaly real-time strategie a strategie zároveň, jo. Samozřejmě, že už si nepamatuju, myslím, že se to dalo i zoomovat. A tak vám to jakoby zoomnu třeba ve obraze, jo, aby to bylo potom blíž. Tak, ale až tohle budu mít celý odstreamovaný, jak se doufám, že se mi podaří chvíli, na začátku jsem se trošku zadrhával. Tak, co to chceš? Papíry? Šluken? Jo, já snokol. Kolko ta hra má... Jo, teďka ti přesně neřeknu, ale můžu se podívat. Když chvilku vydržíte, vážení, jak se podívám, kolik má ta hra. A ne tahleta, ta je novějšího vydání, ale ta strategie, o který jsem se zmiňoval. Takže malý moment, hnedka to zjistíme. Nebudu vám říkat, co je to za games, jo? Určitě znáte novější díly a mnozí z vás řeknou, že je to fakt blbost, ale
na tomhle to všechno začalo. Je to něco na způsob, jako kdybyste si vzali Age of Empires 3, akorát, že se to s tím nedá srovnávat. Co si vzpomínám, tak tam fungoval i LAN a mohli jste hrát s kamarádama vlastně přes jeden ten, že jo, Witcher. Tak já vám řeknu zhruba, kolik to má. Je to z 31. srpna 96. Tak si spočítejte, máme 2019, no. A ta hra si zaslouží, aby byla viděna znova, že jo. A hlavně můžeme u toho kecat, takže vlastně chilling, taková pohodička. A jinak v Dauntlessu bude nový patch, který zpřehlední zbraně. Mělo by to i ukázat, na co je. Možná v loadoutu budete moct mít už konečně více těch buildů postavených, ale musíte je, co jsem čet. Pepečka, na to ti reagovat nebudu. Abyste věděli, na kterou potvoru to je. Tak, já se tady podívám. Ještě. Máš vybavení, ok, plná polní. Wow. Takže kdo umí anglicky, samozřejmě vám to tady chvíli nechám, když tak si to zapouzněte. Docela bych rád. Okay. Abych vám tam hodil i to druhý, jo. Benzín, takže plyn. Takhle se, jediný, co vás mohlo zachránit, tak si pochcat hadr, počurat, pochcat. Berte si to jak chcete, abyste přežili tenhle Cyrite, jo. Vlastní moči. To byla jediná ochrana a hadr přes hubu. Ale museli jste to udělat co nejrychleji, no. Takže Valiane, valíme. Ja! Ich schlug dir das. Tu je, už je starý. Ja, komm. Ja. Wer du bist? Nazdar. Flux, flux. Depeši. Fritte? Hinterhand, Nelly. OK, tak to není depeše, ale že můžu jít dál. Prostě se o tom bavit nebudu. Ale mě nechce pustit dál, protože nemám uniformu. Nebudu se o tom bavit z jednoho prostého důvodu. Když budu chtít, když kombinaci neznám. To už je druhá, o bože. 1, 2, 3, 4, 5. To nemůžu vzít? On tady čučí. Ještě nahoru. Jo. Tak mě vybáš. To je německý papíry, bože. Teďka jsme na německý frontě zase. Jinak pro přátelé samozřejmě neříkám, že si nezahraju. Ale nebudu to tahat takhle do streamu, už normálně. Dejme tomu, bude něco jiného. Hey, werk was ran! Runter nur! Hey, Sworbeleblack! Ještě nemáš helmu, no ta helma byla dole. Nevidím, že bych měl bágl. Počkat. Guter Junge. Já potřebuji tu kombinaci. Ne? To nikdy nevidím. A už mě pustíš, super. Ale docourej se špeku. To chceš. Prku.
Toimida. Was? Toimida. No, normálně se s tím dá točit, víš? To je tady. Jablka. Máme koňovi, on má menší hlavu než já. Aha. Knall hinten nach oben dort. Ja, Melli. Potřebuješ kolíče, no to já vím. Dál nemůžem. No já s tímhle nepohnu, no. Hey, Wall! Jablko, já je schodím a pošlu ho tam. A jiná volba tady není. Jo. Pověsíš? Aha, takhle. Jule, zlatý jablka, tyhle. Evo, kde jsi je měla strčený, že jsou tak zlatý? Jinak je to počítačová verze, je to i na mobil. Walt, auf geht's! Honem, rychle. Gut gemacht. Ne, kam jdeš? Hey, Walt! Pojď sem. Braves Tier. Good guy, a good dog, good girl. Jsem se zase. Počkat. Ne, to jdu blbě, že jo? Pacír. No showtime, no showtime. Když producírujem. A teďka jsem superový kluk, můžu píchat i rohem. Tak vlajku. Tu pověsím venku, to je jasan. Ty kráso, jaký je kombinace, tady to nikde na obrazech není. Okidoki. 1870 mají tady trošku pochybný čas. Co z toho jakože dostanu? Čas chlastat. Tak. Kudy? Tady radši prošmejdím. Kudáci pytláci slavněný. Ach jo. Počkat. Teď jsou hodiny. Za 10:03. To je blbost, ne? Hele. Ja, brav. Jo, vím. Počkat. RF, ne, já myslím, že jsou tady nějaký kombinace, jako čísla, nápovědy a ono není. Za 5:3. Není něco na těch obrazech divnýho. Tour de France Le Mans. Bolševici. Jak máš metalu? 1, 2, 3. To je stejný. Za 5:3. To další. Ej, ožralo.
Já už se k tomu vyjádřil a vyjádřovat se k tomu nebudu. Jak poslední co bylo, tak to bylo jenom pro přátelé a dobrý lidi. A takhle to míním dělat. Mám jít dopředu. Tady tam nemůžu, mám vlajku. Počkat, není to na té vlajce stupidní. Na tom favoru. Jo. $1870. What? Nevím. Je jaký za 5-3, takže s hodinama to nic nebude. 1800. Ve 70, že jo, tam bylo. Ale tady není 0. Bude 3místný něco. Počkat, jak já se dostanu k ty vlajce? Nebo na co to ukazoval, běž? Tady to rozhodně nebude. Mohlo být ve stáji. Musíme vzít ještě jablko. Dvě. 3, 2. Tady už nic není. Was. Was ist das? Býváte na ty vlajce někde vepředu, ať tam žádná nebyla, ne? Tady na věšáku nic není, může to být i spojený s věšákama. Jsou dvě pánve, žice a tamhle hadr s vařečkou. Se přes něj nedostanu, že jo? Teďka u toho šimla tam nestojí. Efe! To jsem zase přehlíd. To zkusím ještě v té budově tam, jak se dá vyjít nahoru. Tam, bum, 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 je. Tam, bum, je. Ale pospíchej. Crazy. To je to stejný taky jako. Okidoki. Počkat, a tady. Hele, tady jsou jinak hodiny. Už čtvrtý. Ty kráso. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Jo, on mi říkal, že je to tady nahoře, jak jsem byl pro vlajku.
1, 2, 3, ale jestli 3... Počkej, 3 doprava. Jeden doleva. Dva doprava. 3 doprava. Uvidíme. A jeden doleva. 2 hodiny. Dobrá. Jak jsem to říkal. 2 doprava. 3. A 1. Ne. I kokso. Krát doprava. Do druhý. Tři. No prčic! Už čtvrtý. Počkej, jestli to není, vážení, jestli to není o 2 doprava, o 3 doprava a o 1 doleva. Jsou pyramidy. To může být 1, 2, 3. No, a to nebylo. To nereaguje. 1, 2. Takže 2. 3. 2 doprava. 1, 2. 1, 2, 3. A o 1 dozadu. Zkuste mi to najít. To je tak dobří. Výjimečně. Taká nápověda by nebyla. On nemá nápovědu. Sum 2. Už čtvrtý. Tři. 2. 2, 3. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, to už je moc. Poslední číslo budou 3 asi. Ty vole, prase, nekrkej mi tady. To je čepica. Braves Tier. Hodnej pejsek. Vem si to, já to nechci. 2.
Dvě, tři, jedna. To zkusím, no. Dvě. Tři. To už jsem zkoušel vlastně. Jedna. Tři. Dva. Jedna. Ty kráso! Prostě je to prase. Hell boys. Tady má 2 metály. Tady má 3 metály. Dvakrát reku dát nemůžu, to je blbost. Jedna 8-7. No jo, dobrý pejsku. No by se to usmažit nebo něco. Tak kolik by to mohlo být? Kraj ho do hlavy. Okidoki. Vážení, asi nevím teďka momentálně rady. Aha, počkat. 5, 1, 5, 8. A jo, takhle. Takovejhle bordel v tom. To není pravda. Kolik? 1. 5. Jestli ne. Tyve, co to je? Tyve, co tohle je za písmo? Víte římský písmena? Jo, první je 8, a druhý je 1 a 5. 8, 1, 5. 8, 1, 5. 8, 1, 5. 8, 1, 5. Ďáblův zámek odemčen. Jdeme bojovat. Kat? Ten granát, nebo co to je? A máme dýku, teda ne dýku, šavly. Alarm! Cože? Tady odháněl mužku.
Kurňa, bude mě tady otravovat a bude. Tohle se dalo čekat, že ho to sunde a jako... Oh my god. Pacienti! No, už si nedá s ním nic dělat. Vali, poběž. Valíme. Dobrá, David. No, Karstein! Pomenek! Urga! Když nám hraje Metallica, tak se nám nic neděje. YouTube zas problém. Prku. Neznámá dobrá. To ne, to není funkční. To není funkční, vážení. No les tam! Nebuď podělanej. Vrku. Táhne ti z krku. Budeš mít blechu. Můžu tady něco sebrat? Ne. Bude jinudy. Budem to nejde. Potřeba to vyhodit do luftu, aby to tady ten plyn. Kráso, tady chcípneš. Jo. Tak a babo podaj. Hey, Walt! Come here, Walt. Tady. Já se dál nedostanu. Že nevidíme tady něco, co bychom měli vidět. Prku. U nich není. Nic tu není. Dej mi masku. Já nechci od tebe lásku. Tak co ale? Ne. Tak co pak tady máme nového? Nic. Hodně lidí zemřelo. Lidi jsou pitomci v tomhletom. Kurde. What? Ani mrkev tu nemůžu zebrat. Nemám čím hodit. To nevyskočím. A hej. Počká, já do toho musím praštit. Jo. Pojď. To je málo.
Drake by se za mě styděl. Jo. Hey, not too hard. Nice. Hej, má chybu s tou maskou. Hej, strček Fido. Lol, díky. You brave. Jenom stváření, já si musím dát pauzu, protože tohle AB Exodus a tam jak politujou ty s těma bombama pořád vzučej. Pokud jste to hrál na konzoli, tak víte, o čem mluvím. Myslím tady našeho hrdinu a jdeme, vystoupáme nahoru. No, německá helma. Počkat, tudy to asi nevede. Zapálili jste mi hrad, to jsem vám velice vděčný. Víte, jednou za čas se to musí vypálit. While Carl was about to finally make it back Karl home, vypadal jak Freddy was joining the Canadian troops poletující stationed at potvůrka. Vinny. In the sky, George, a British aviator from the Royal Air Force, was spotting the German positions for artillery support. On this day, Canadian troops led the charge. Duben 9. 1917, pokud jsem viděl zprávu. Tak valíme. Hej, Fero, jde vystřelit? Oh. Musíte to zasáhnout svým kondomem, aby jsme uchránili a zalepili tento svět, který je střežen tamhle z těch hnízd. OK, včelky dostanou. Charlie, nech toho. Já tam nevidím. Ještě letadla do prčic. Kondomismus? Počkat, na co je tohle? Souřadnice, já nevím, kam mám střílet. Mám jediný pokus. Chcete mi to prozradit, pane kapitáne? Kurde. Nebo až na nulu. Ne? Je konečná. 20. Vy to sdělíš, ne? Počkej, já se musím podívat. Periskop? 65 a 15. 65 a 15.
Děti, víte, kolik to je? 15, takže 15. To bude jen tak, no. Ne? Čtyřicet, 60. $65, tak pojď. Tak, ještě tu 15. Nerad obtěžuju 15. 15. Možná 20. No, dobře, tak 15 je ve škole. 15 stupňů, abyste si nemysleli nějakou pedofilii, vážení. 55, jo. Dáme 55. To je vedle. 60. Dobře, ještě jednou zkusím 65. Na to bylo 10. A? Je moc? No je tak 60. 59. To už je mimo. Kdy to berou? 10 to bude moc dopředu, ne? Ty vole, dobrý jsem. Upaluj. Jo, neukazuj na mě tenhle prst. Oni ho nezabili. Tam dálo. Pak se zase děje. Kancas rovnej. No, já váženě radši chvilku počkám, OK? Tady nemám kam utíct. Ten obraz mě tlačí dopředu a nůžky tady nevedem. No a řekněte, jak se tomuhle mám vyhnout, jo? Jenom. To nejde. Já rezignuju. Počkej, můžu sundat to dělo? Aha, oni ještě pálej. Proč mi to nahlásilo, že je to v pořádku? Tak, achievement odemčen, paráda. Ještě druhý, jo? Bylo nějakých 10, 15. Ne, to už je moc. Dvanáct.
Tak co? To punde? Tom já nechci! Omgrot. Nepůjde vyndat ještě to poslední dělo s nima? O. To je prostě 10. Tohle je nějakých 60. No. Nechceš se mnou bavit? Ne. Moc hezky, že to zničím, ale co dál, že jo? To tam mám proběhnout. Už tam nelítá? Hodím na 0 a uvidíme. To je blbost. Já nepoběžím, já si dám malou pauzu. Dobrá, tak jdem chcípnout znova. Počkat. Options. Games. Veterans mod. To bude možná tímhletím, já to hrál celou dobu dneska na veterána. Nebo ne? Kapitáne, vy jste kreten! Nebo jsem si něčeho nevšiml. To stejně tam zdechne. Tak to vem. Chováme se do bunkru. Nalezneme budku. Oj, že jo. Není potřeba. Když mi dejte, já bych měl čím hodit. Tyhle. Neříkejte, že já to tam musím rychle rozmlátit. Pakára! Ale dobrý. Moje chyba. Tam nevidím, vole. No, yeah. Tohle je superstar další kolo. OK, jdem ty zmetky sundat. Tak. Řekni souřadnice. Mazej k dělu. Nemůžu. Mince. Muniční sklad. To nefunguje správně, to nebude fungovat. Tak.
Okay, good night. Velmi dobrá noc. Tak, šibrujem, nevíme jak kam. Come on, boys. Řekni souřadnice, vole. Okay, boys, hey, you. Let's go, boys. West. Doleva. West. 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 Kolik ještě? West. East. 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 Tak, žádnou odvetnou palbu už dělat nebudou. Tím jsem si jist. Čogarely. Že to byli čogarové. Měli vyhrát, stříleli tam se a kope. Hurá, počkej, nezdrej! Rome, máš větší paměť než já. A bože, Rome, oni mě zabili. Jo. Já to měl řídit. Že odkud to letí, já to nevidím. Tak mi na něj necej. Uměl praštit, no to snad ne. Bolševik jeden. A jak? Jak to mám posunout? Tady není jak? Nechce to ani chytit vážení. OK, už vidíte tento plán? Přesně vím, už to mám napsané na GPSce, kudy mám jít. Dělám si prdel. Táhli, ale řepu nevytáhli. Vítejte na měsíci, páni a dámy. Ano. The Canadians Maserovi nohy, ale finally už to managed to mizí. take the hill back from the Germans. The United States entry into the war Spojené grew more státy. certain by the week. The last letter from Freddie's younger brother confirmed his country's newfound eagerness to join the fight. Byl vyslán do nového boje, jo? Nebo připojil se k novému boji. Už běží náš chobot.
Carl was within a few hundred yards of Emil's farm when the rumbling of the French air patrols began thundering through the April sky. Devátýho. Ve stejný den na jiném místě. Railroad Wall, Var. Na frontě farmáři produkovali a pokračovali ve farmaření a v normálním životě. Ženy se staraly, dejme tomu, o děti a světové farmářství. Asi tak. Jej! Šrek si prdnul. Jo, dobrý, díky. Něco nahoře. What the fuck? To je? Pojď, Hafe. To už je moc, ne? Jako nic nevidím, jo? Ty kráso. Rozbito okno. Ono to jde? Ráda. Jo, ale co teď s Hafem? Já nemůžu ven. Ani dolů. Ježíš, já jsem vůl. Na něj nevidím, jak čo kliká. A tady. Kalendář, nebo co? Jak ty se dostaneš dolů? Aha. Takhle se dostaneš dolů. Ne? Jsem udělal blbost. Takže já tě tam dostanu. Za bejkárnu. Jo, počkat! Já už vím. Takhle, si vlezeš do koška. Kde jsou jablka. Tak. Cípej dovnitř, ať můžeme pokračovat. Ten pes se má. Rychle pojď ke mně. No a dál. Tady vyhodil do luftu a bylo by. Houby. Já už vím. Už vím. Je to úplně obráceně. Ne. Já musím dostat. Dolů. Dolů pojď. Jak to, že neslezeš? Tyčáku.
Jsem to nedotlačil. Jo, aha. Prčic! Ne, dolů. A tady po žebříku. Tak jo. Tak ještě jednou. Ale tak k ničemu, já tam nevidím, že jo. Tak. Kam jdeš? Proto. Tak. Se musím dostat na ten vůz. Neslezeš? Takže neslezeš. Už jsem z toho prdlej. Už nechceš slízt. Valí se k tobě, valí. Tak. Pojď ke mně. Nemůže, no. Takový blbý zásek. Tak když to přisunu, třeba potom vylízt. Třeba dostat psa sem. A získat plechovku. Ale mi tady nechce slíst. Dropni dolů! To měl nechat asi nahoře. Co za blbost? Já uvidím ze zora. No. Skoč tím oknem aspoň. Fejku. Proč? Merci beaucoup, mon amour. Restartovat se to nedá, že? No, okno jsem rozbil. Ale toho psa tam nemůžu dostat. Prostě neproleze, že jo? To je daleko. Dobře, tak běž do koše. A já tě tam musím dostat. Já vím, kdybyste teďka psali do chatu, ty vole, tak mi napíšete buchví nějakou hovadinu. Nelec nahoru, teďka to nechci. Slez dolů! Ne, vážně zatlač. Nebože. To jsem ještě neudělal. Bože, proč já? Proč já? Dopředu, dozadu. Já nevím. On jde z toho pak ven. Já to kliknu. Ztratím teďka postup, ale to by neměl být problém. Tak, pokračovat. Joj, karamba. Ale to musím dostat na poprvé, jinak nemám šanci. When the rumbling of the French air patrols began thundering through the April sky. To už jsem udělal. Nevím, jak přesto můžeš mluvit, ale pořádně. Já si pamatuju, že ve škole jsme se to učili nasazovat a měnit filtr a všecko, kdyby náhodou. Tak, já tam jdu rozbít okno. A psa vezmeme nahoru.
Hop. What? Hey, what? Tak. Hey, nagle! Na los! What? Nagle! No, ale stejně tam nevidím. Hey, what? Bleib nur! Mě to sveze až dolů. Ví? Hey! Auf, nur, auf geht's! Hopp! Nesmím ho dát dolů. Tak. Tady slezu. Hey, good. Já už se tam pak dostanu, že jo? On tam jinak nevyleze. Bo jak by se... Vole, ne, počkat. Já to zkusím zvednout. Jsem splet někde. Běž dolů. Nelez nahoru. Ne, vůbec tam nelez. Tak, když je to zvedlé, tak tady pes stejnak neproleze. Kurňa, jaká to proto. To zařídím. Tak, teďka je dole, že jo? Jo. Aha. What? Tak, vyvezu se nahoru. Tady slezu dolů. Je pak musím zatlačit. No jak se tam ten pes dostane? Musí na ten vůz. Nagle! Ne, debil. Vlez pod to. Diář. OK. Takže uráb se, šup do koška. No, nic dalšího tu není. Tohle už jsem se naučil. Jak ho tam nechal? Už nestíhám. Frajer. Tak. Já to potřebuji, aby to položil. A já bych to odtlačil. Takže... Ne. Špatně. Na los! Nahoru.
Že to předtím fungovalo a teď to nejde. Jo. Jestli neslezeš ty chobotnače, tak bude zlé. Takže tohle nemusím sbírat. Já to neměl vůbec přelejzat. Tam lezej, tam jsem ti to neřekl. Teďka jsem ti řekl, ať tam jdeš. Dobrý, hodnej. Šikovnej čoklik. Kat. Jedinej. Od kdy dřevo bouchá? Od té doby se ho vynalezli výbušné. Ježíš, kočka tu řeve. Už jdu. Miminko. Teddy! No, Teddy. To vyčistím. Počkat, ještě budu určitě potřebovat, radši vezmem. Jdeme mi na cesty. Ježiš, nelez tam. Vůbec tam nevidím, ale dobrý. Se tam rozbilo. Nějaký další okno. Košek. To mám jako pobrat jak, tady je to rozbitý. No jo, no, tak si vezmu košek, no. Jdem hledat. Jdem hledat, kam ho ukotvím. Nebude to venku? Dej mi cigle. Hodnej kluk. Tady. Ne? Tak. Bych ho měl zde. Tak teďka je na druhé straně. Cigilu mi tam... Nice. Ok, ale já na něj nevidím. No a na mě to zabilo, pse. Jo, snažím se ti pomoct za každou cenu, doufám, že dostanu aspoň polibek námořnický nebo něco takového. Ale strie si nech, jo. Počkej, co děláš? Hodnej. Co sej? Na komíne ještě dál. Tam holka umře. Kde je nějaký okno? Když tady prší. Tady prší, chycám. To nejde. Neprší. Nemám rád. Jo.
ti hoří. Nepříjemné. Mámo! A to, že to je mimino, to tak zní. Zde ne? A tohle co, jako? To je super. Respire. Radši umře. To musíme pryč, jako. Počkej, kudy do prčic? Vali! Tady není východisko. Neměl jsem sem líst vůbec. Marie. Takhle to je. Tak to jo. Když máte štěstí, vydržíte maximálně minutu, jo? Dělej! Je suis là. C'est moi, Karl. Nesmíš umřít. To je nebe. Nejdřív mami a teďka tati, proč ne? Proč ne, vážení? Jste v plynu smažený. Bůh je pro vás blažený. April 16th, 1917. April Emil was still 16. sick, 1917. but the general needed every soldier who could stand to launch his big offensive. Once again, it was to be the battle that would bring an end to the war. Sežeň mi 3 vojáky. A fufrem. Allez. Bien. Bien. Alors. Já chodím náhodně, nevím o té hře vůbec. Nehrál jsem ji. Jo, Uruguay. Musíme dostat ten míč, vážení. A kopnout ho do brány. Takhle ne. Tohle vítězství není. 1-0 pro host. To nedám, ne, střílej. Jsou borci. Joup. To tam nevidím. Až teď. Tak dělej, naláduj to, no. Dělej! On zůstal v drátek. Byl na stračku.
Dej mi nůžky, ty vole! Počkej, jaká dezerce? To nebyla dezerce. No schválně nejdu. Smrade. Neřvej po mně, nemám to rád. To umře taky. No. Nestřihnu. Nestihnu. Těžký zákopy, vážení. Tak a hrabej! To bolí. Ztratili jsme dalšího, jsme jenom 2. Upsa. Jenom věrní zůstanou. Tohle musíš dát! To musíš dát! To tam mohlo být. To nejde teďka. Já musím asi počkat, až to rozstřílej. Tam není vidět, pojďte zpátky. Nebudou střílet, že jo? Nenaládujete. Aha, dopředu nemůžu, zpátky už taky nemůžu. Kdybych měl být good, ne? Jdu good man tady. To nejde. Dělám špatně. Aha, takhle. No to taky nejde. Nelez do těch kulek, co si. Ne, tady hrabat nebudu, rozhodně ne. Oh. Nahoru by to chtělo. To prčic. Božel. Erik. Barbara. Fuj. Nic tu není tady na tajňačku. Já už mám řízeň, vážení. Ještě tady žgebne. Vojáku, co se valíš na zemi? No tak, jsem měl počkat. Adamové, pojďte. Je chutný běhat tady přes mrtvé kamarády. To někdo zase chytil.
Teďka se tam objeví. Teďka. Ne. Takže prečo, povedu bože, prečo. Upsa! Je to. Ještě zpátky, mě to nevadí, když exploduju. Explode, man. Fakt umřel. To nepokračujete, nedostanete večeři. Ty vole, tam se střílí pořád. Plzeňský maraton. Když vlci na tebe střílejou. Jo, na tohle by bylo Duhast myš. Úplně top. Krása, ten to tady kropí. Tak dolů. Aha, se prorijou, který nebouchnou. Nahoru! Tohle už je trošku peklo. Možná, že to půjde i horem. Já to zkusím horem. A už se zbrzdil do prči. Nesmíte se zbrzdit, vážně. Tyč. Ach jo, proč to nedalo vejš? Krtečku jeden. Fuj, kajfu. Když se nezastavil, tak bych tam nezůstal. To já nebudu vozit, nebo co? Nelez do těch krán. Tak, jde. Brylone, musíš to vydržet, je ti to jasný, jsi jedinej můj kamarád v boji.
Trkej. Nebo co? On leze, jede. No fight. No ray. Co tu mám dělat? Nejede jako. Jsem to neviděl. A ještě se u toho hojbejte, aby vás to nesejmulo. Jo, přesně tak. Já to můžu i zastavit. Nešlo by to najednou projet? Tak co je? Takže vážení, já jsem si musel odskočit. Ještě si odskočím jednou. A starý je, že to nestíhám číst. Dívaj, to je průďas tohle. Ty nehorázný, ty vole, já ho lajznu. The blow was fatal. Jsi úplnej magor. The Nivelle offensive was a bloodbath, Jo, a butchery. zbytečně umřeli. Soon, mutiny spread throughout the French infantry divisions, and the offensive was abandoned. Emile was jailed with the other rebels, waiting to be court-martialed.
The dogs of war, man's best and most loyal friend, shared the same day to day as the soldiers. Whether carrying messages, saving the wounded, or sweeping for mines, they never failed to fulfill their duty. What? Tak já už jsem tady. Teďka už odcházet zatím nebudu. Emily. Emily, jdeme na to. Počkat. Tam nebo tam? Já nevím, odkud přijeli, takže na druhou stranu, ok? Nejdem dovnitř. Já se nejdřív podívám, co tady je nebo není. Nic. A jdem na farmu. Statek. Přesně. Oh, Marie! A je zase doktorka. Počkat, nemůžu dál? Ne. Nevadí, čeho zachráním? No. Kurňa! Neumírej mi! Tiens, bon. Allez, Carl. Dal jsem to. Ne, on skápnul! Je vais t'en sortir, tiens. Onem, rychle do auta, musíme ho tam dostat. Saint Michel, San Michel, nebo tak nějak. Saint. Lazar. Do prčic. Dali jsme to, prosím. A ne. Nice. Nevím, jak bych to dával na klávesnici, vážení. Oh. Mělo by to být good? Jo. Neplač, synu. Takže, musíme sehnat rychle krstku. Nahoru, díky. Ten taky jdeme špaleky. Kde je? Doprava. Teď tady o sekundy. U pěkné ženy. Ty krásu, co to je? Doleva, dolů. Ne, neumírej, prosím. Já tam si dají. Já chci, abys... Je ta lékárna, dolů, ty vole. Rasťák, pojď. A... si vezmu. To je frstí klid. Aha. A ne, zpátky. Tohle se můžu vybodnout, vydrž to! Bude kudy teďka zpátky. Nahoru, doleva. Dohaj. Zahnul špatně. Neumírej! Já nevím, kde jsou ty pitový dveře. Tady. Nesklo.
Kde seš až? Doleva, já nechci. Ta Maria, pojď při nás. Tam už je v posledním tažení. Tažení. Já se tu motám. Nebyli tady ještě... Ale kudy? Sklepa nechci. A tady jsou dveře. Nahoru. Kde jsem nebyl? Doktorka napřed. Kde? Ale tak co? Budeš dělat něco? On umřel. Tak, poslední pokus. Ne! Tak půjď. Jaj, budu mít špatný konec. Znova. Tatínek ti umírá. Nebo se to je Hulk, ten to přežije. Jeden špatný pokus, a je to v týdě. Prčit? To se netrefil. Věčný pláč. Konečně. To vlastně ještě ne. Bratku, buď sticha. Přesně vedle. Prosím, ať už se mi to podaří. Tohle už je hard, jako, jde strašně rychle. Vedle. A brzo. No tak. A doprčit. Už mi to obvážem, prosím. Ale ne. Pojď se snažit, žolko. To je ono. Čade, potřeboval bych od tebe podporu, ale někdo tam asi není, že? Tady umíš napsat? Já nevím, co mám dřív mačkat. Kurňa.
calme. Ça va aller, allez. Allez, calme. Allez. Calme, tiens bon. Allez, courage. Zase fáč. Ça va aller, allez. Oh, allez, calme. Allez, calme. Ne! Už to tam bylo skoro. Calme, tiens bon. No aspoň že začínám. Ok. Nebo celý. Allez, calme. Calme, tiens bon. Celý. Allez, calme. No tak do prčic už. Je kombinace jak na toho, na Marvela. Allez, calme. Calme, tiens bon. Oh. Allez, calme. Allez, courage. Tiens bon. Tiens bon. Ça va aller, allez. Allez. To je deprimující kombo. Ježiš, já jsem si to splet. Allez, calme. Calme, tiens bon. Allez, calme. Dépêche-toi, dépêche-toi. Dobrý, něco musím... Calme, tiens bon. Já vím, že trpíš, ale já trpím víc. Tak a teď bez sluchátek. Allez, calme. Voilà, c'est bien. Allez, calme. Calme, calme, bon. Allez, calme. Allez, calme. Divák horoskop. Vape. Calme, calme, bon. Allez, calme. Calme, calme, bon. Allez, calme. Allez, calme. Hodně hůře, no to překliknu brzo. Nebo to nedokliknu. On umírá pořád. Allez, calme. Do pindy. Allez, calme. Allez, calme. Allez, calme. Bratku, neřvi. A ještě zkrubnu. Ať neřval tak prostě. Proč? Jsem to stisknul správně. Calme, calme, bon. Allez, calme. Ne, už to nejde. Allez, calme. Allez, calme. Oh, non, non.
Kurňa, už neumírej. Pít. Heh. Prosím. Tiens bon, tiens bon. Allez. Allez, calme. Allez, calme. Allez, calme. Konečně. Tiens bon. Allez, calme. Calme, tiens bon. Ça va aller, allez. Voilà. Allez, bouge. Calme, tiens bon. Allez, calme. Tiens bon, tiens bon. Ne. Dépêche-toi, dépêche-toi. Non, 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 non. Calme, tiens bon. Zase chcíp, ty vole, prosím, ať to jde o ty injekce. Do kelo. Calme, tiens bon. Hey, oh. Dépêche-toi, dépêche-toi. Vas-y. Ty vole, hajzle. Allez, calme. To chci ty. Calme, tiens bon. Ok. Jo, tady má menstruaci, že to je hrozné. Zrajčat. Calme, tiens bon. Allez, calme. Zrajčatová menstruace. Ale ne. Allez, calme. Tak, chvilku bez pláče. Vážení a milí, to je šílený. Tohle je šílený kombo a nemáte tam žádný checkpoint. Games. Wiki. Joha, to není ten, co jsem si myslel, to Wiki, jo. Ne, kecám. Calme, tiens bon. Kurňa, už neumírám. Pratek mi bude řovat tak dlouho do uší, až to udělám. Teda doufám. Calme, tiens bon. Allez, calme. Allez, calme. No tak. Mělo by to vážně zpomalit. To nemáte ani moc času, jako. Allez, calme. Jaký replik. Allez, calme.
Tak, buď už to ne... Mě by zajímalo, jestli to někdo udělal na poprvé. Tohleto. Tak. Musíte koukat na ty kombinace? Kurňa! Chybí kousek pořád. Nemůžeš mu to rovnou píchnout? Hejzle! Záchody máme na vysílání. Tak, tohle nejzasera. No tak. To si zase ušil, bič. Tak, jednou to jede rychle, potom to jede pomalu. Prosím. Podpora očadu 100%. Nekoukám, nečtu. Teďka ne, rozhodně. Tohle musím udělat. Na klávesnici to musí být šílený. Jo, aspoň neplač, kluku. Já už ani nevím. Hlavně mi napište, jestli já to teda zvládnu, tyba, kolikrát jsem to tady detnul. Tak ty vole už. Prosím. Špicole. Do smrde. Vytvořovat nebudeš. Takže já si k tomu pustím hudbu. A hodně nahlas. My
culture of dance. We motivate the party. We put you in a trance. We fully rocking your body. Man, what's going on with that? What's going on with that? But everything the game. See, I'm scared of the danger, and I'm used to the pain. They wanna know what's harder. I'm searching, I'm loving, I'm fighting about my. Dance to the rhythm, let your mind be free. Get down to the sound of technology. The music is flowing and the beat is tight. But when I'm with you, I wanna dance all night. Let your mind be free. Get down to the sound of technology. The music is flowing and the beat is tight. But when I'm with you, I wanna dance all night. Yes, you are, yes, you are, yes, you are the only one. 'Cause there's something special about you. It's strong, 'cause you are the one I belong to. If only I knew you'd cheat a damn girl, I wouldn't drive fast. Now it's the end of you. No time to lose, 'cause I need you so. Time to lose, 'cause I need you so. Come, my darling, don't think twice. Every time I close my eyes. Come, my darling, don't think twice.
right. It's my turn. It's my turn. Now you burn. It's my turn. It's my turn. Now you burn. It's my turn. Now you burn. It's my turn. It's my turn. To be true, you're Mr. Right, good to be true. You're Mr. Right, I'm Mr. Right, too good to be true.
activate the party. We put you in a trance. We fully rocking your body. What's going on with that? What's going on with that? With anything to gain. See, I ain't scared of the danger, and I'm used to the pain. They wanna know what's happening. I'm searching, Lord. I'm hiding. Dance to the rhythm, let your mind be free. Get down to the sound of technology. The music is flowing and the beat is tight. And when I'm with you, I wanna dance all night. Let your mind be free. Get down to the sound of technology. The music is flowing and the beat is tight. And when I'm with you, I wanna dance all night. Yes, you are, yes, you are, yes, you are the only one. 'Cause there's something special about you. So strong, 'cause you are the one I belong to. If only I knew you'd cheat a damn girl, I wouldn't drive fast. Now it's Vážení, tak tohle bylo vážně peklo. Marie. One look from his son was enough for Carl to forget 3 years of war and exile. Lorenz, stay home. After weeks without news of Emile, Marie finally received a letter from her father. Émile Chaillon. C'est l'heure.
Dearest Marie, as the war ends for me, I have no regrets. I've seen too much horror. I hope fate has been more merciful to you. Our time on Earth is brief, and mine has been filled with so much joy that I can only be thankful for how much I've been blessed, most especially for the wonder you brought into my life. This letter is my last. I've been found guilty by a military court for the death of an officer. It was not my intention to kill him. War makes men mad. Though I failed Karl, I know my sacrifice has not been in vain. I fought for my country and my liberty. My honor is assured. Since it is the will of God to separate us on earth, I hope we'll meet again in heaven. Keep me in your prayers. Your loving Papa. Always. Even though their bodies have long since returned to dust, their sacrifice still lives on. We must strive to cherish their memory and never forget. Hungry for more, the war was not yet over. Its appetite was infinite.